Tak fotbalově jsem vyrůstal v Blansku, odkud pocházím. Je to asi 30 km od Brna. Začal jsem vlastně hrát fotbal od 5 let za místní ASK Blansko. Bylo tam ještě ČKD Blansko, asi za 5-10 let se to spojilo v FK Blansko, momentálně to FK Blansko, ale vyrůstal jsem vlastně na ASK a až do 10 let jsem hrál fotbal tam a pak jsem přestoupil v 10 letech do zbrojovky. A prvního trenéra, to je těžký, to si asi nespomenu. No. Tak právě jak jsem začínal v té přípravce, tak jsem býval útočník. Dával jsem docela dost branek, ale vlastně po tom přestupu do zbrojovky, nebo do tehdejší ještě Bobby, tak mě dal trenér do obrany vlastně na beka. No a postupem jsem se dostal až na stopera a tam už jsem od nějakých žáků nebo od dorostu zůstal až doteď. Ježišmarja, to je šílený. No a střední to. To bylo, ne že průšvih, ale tak tomu člověk se víc věnoval tomu fotbalu, takže měl jsem dokonce i 2 nebo 3 roky z těch 4 individuální plán, takže ti kantoři na mě se nekoukali zrovna nějak moc hezky, že jsem dával přednost víc fotbalu než té škole, ale maturitu mám. Na střední jsem byl vlastně na chemické průmyslovce. Samozřejmě až na podruhé. No poprvé jsem měl 3 čtverky, 1 bůra. Bůra jsem v září opravil zase na 4, takže krásných 16 z praktické 3, takže já myslím, že nějaký študák ze mě nebude, ale kdybych nehrál fotbal, o tom jsem tak nějak úplně nepřemýšlel, rukama bych se asi úplně tak nějak těžko uživil. Máme spíš jak krtek v obráceně, ale když už teď mě, nebo ne, že jsem se zlídnul, ale chtěl bych asi si udělat nějaký maserský kurz a dělat masera, no, to mě docela baví. Tak v Plzni určitě se těším na diváky, na plný stadiony, přes 10 000 fanoušků, takže to je zase jiná atmosféra než v těch působeních, kde jsem působil předtím, až už ve zbrojovce nebo v Jablonci. A jo, už jsme něco stačili projít. Na náměstí jsme se byli podívat nebo u Boleveckého rybníku. Tak Plzeň jako soupeř. Jak když jsem začínal v lize, tak zrovna Plzeň šla výkonnostně vlastně i výsledkově hodně nahoru. Mám vlastně proti Plzni nějaký, já nevím, 3., 4. ligový start. Když jsem bránil tehdy ještě z pravýho beka Petra Jiráčka. Doma to bylo 2-2 vlastně. Ríša Dostálek v 90. minutě vyrovnával na 2-2. To tehdy úřadoval Pavel Horvát a Honza Rezek. Takže Plzeň samozřejmě se Spartou a se Slaví byl vždycky takový ten nejtěžší soupeř a taktika. A možná dřív bylo dostat co nejméně gólů, ale samozřejmě párkrát jsem Plzeň porazil doma. Doma teda ani jednou, jak se zbrojovkou, tak s Jabloncem se nám to nepodařilo, ale s Brnem jsem vyhrál v Plzni, nebo jsme vyhráli v Plzni 3-2. To jsem vždycky tvrdil, že ten nahoře nebyl doma, protože to byl od začátku hrozný kolotoč. Dokonce jsem dával i branku, ale nakonec 2-3 výhra a s Jabloncem jsme vyhráli 1-2, když dával vlastně Ruslan Mingazov 2 góly. Ježišmarja, tak to vůbec ne. Já, když jsem byl na rybníku, tak v nějakých Kanadách
jako v botech a jsou antitalenty na ty zimní sporty, na bruslit. Jestli jsem byl na bruslích jednou, dvakrát na základce, ale jinak tady ty zimní sporty, to jde mimo mě, no, nikdy jsem tomu nějak nepřilnul a o lyžování to se ani nebudeme bavit, ale bruslení. Na hokej se rád kouknu, ale nějaká posila, tak to jedině na střídačku. Tak čtverku jsem měl už ve Zbrojovce ke konci a celý 4 roky v Jablonci a když jsem sem přišel vlastně, tak čtverku má opora Roman Hubník a tak to 44 mě přišla taková dobrá, proto tenhle výběr, no. Tak tady to vidím jednoznačně, pro mě je horší bránit rychlostního útočníka. Ty siloví, ti chcou spíš balón do nohy a tam se na něho ještě nějak dostanete, ale když jde balón za vás, tak ta rychlost bych neřekl, že je úplně nějaká moje silná stránka, takže pro mě je to určitě lepší bránit silový typy útočníků. Do toho teď mě nic nenapadá, do toho bych se radši asi nepouštěl. Ten sám Barnabáš byl vždycky tak v nadsázce, to jsme si dělali srandu ještě tehdy v Jablonci ze San Bernabe a ani nevím, jak to vzniklo, někdo. Nějak jsme na to přišli a takhle mě to přišlo docela vtipný. No. Tak to je další otázka, která jde tak nějak mimo mě. Ve oblečení nebo v módě to se nějak úplně nevyznám, nebo se nějak nepovažuji za nějakého modemana, takže kole chci mít určitě nikdy nebudu. Jak by si čo pojmenoval tě na to? Tak ono moderní ty iniciály, jména a číslo, takže když jsem byl v Blonci, tak nebo no, tak dřív by to bylo asi LP4. Tomáš Přima, Mourinho, Real Madrid, Ronaldo. Čau Viktoriáni, všem moc děkuju za vaše dotazy, moc jich vážím a jako nejvtipnější a nejzábavnější mě přišel dotaz od Pepi Krebsa o San Barnabáši a za tomu tady věnu svůj dres, který ti teď podepíšu.